Pohádkový zámek je velmi oblíbená akce v Paskově. Děti se každoročně těší, do jakého pohádkového světa se podívají. Letos padla volba na šmouly. Před zahájením se vytvořila dlouhá fronta na soutěžní kartičky. Organizátoři ale byli na nápor připraveni a vše hravě zvládli. Na akci je připraveno pro děti 10 stanovišť s jednoduchými úkoly. Děti si zkusí zatloukat hřebíky, vozit slámu, sbírat borůvky, skládat kostkový hrad nebo cokoliv jiného z kostek a zvedat třeba i činky. Děti si vyzvednou kartičku na informačním stánku, obejdou si jednotlivá stanoviště, splní si úkol, který budou chtít a poté přijdou zpátky a dostanou nějakou odměnu. Na události se každoročně podílí i starosta města. Pan starosta má nejdůležitější roli, ten je tačka Šmoula, má tam svůj domeček a tam právě probíhá sbírání borůvek. Po splnění úkolů si děti mohly vyzvednout odměnu. Odměna je jako vždy sladká, bombonky, čokoládky, lízátka. Jedná se o akci velkých rozměrů a tak se každá pomocná ruka hodí. Na akci se podílí samotné město a plus dobrovolníci, buď to z kulturní komise nebo různí známí a kamarádi, co nám pomáhají. Počty návštěvníků stoupají do ohromných výšin. Tahle akce tradičně má velkou návštěvnost, takže předpokládáme, že to bude i letos, jelikož nám ještě krásně přeje počasí. Zhruba loni jsme vydali nějakých 450 kartiček, takže předpokládáme, že to bude ještě o něco víc a těch lidí, když vezmeme i s rodičem, má tak kolem tisíce. Každý rok je znát práce a nové impulzy pro vylepšení celé akce. Odměnou pak je organizátorům skvělá odezva od návštěvníků a v neposlední řadě dětská radost. Novinka asi není žádná, my spíše jakoby tu akci se snažíme vždycky zdokonalovat, co se týká těch kostýmů, téma, takže můžete si všimnout, že vlastně jsou tady i kulisy šmoulí vesničky a spíš jakoby ladíme to, to okolí kolem toho. Spaskova, Markéta Plačková.